Dámy a pánové, možná se divíte, proč jsme právě na tomto místě na kolečku nebo u svatého Václava. Na pátek 15. března totiž přichystalo Podřipské muzeum ve spolupráci s místními bungristy akci, na kterou vás tímto chceme pozvat. Dopoledne je připravena akce pro školáky, odpoledne pro veřejnost. Takže pokud chcete vidět, jak se tenkrát před těmi lety chtěli čeští občané bránit nacistické zvůli a nacistickému napadení, pojďte se podívat sem do bunkru, do Řopíku u svatého Václava. Bude to přístupně do vám všem, kteří máte zájem o historii, uvidíte i, jak se tady vevnitř toho bunkru žilo. Pojďte se podívat. Jsme v Řopíku v tísněných podmínkách. Co vlastně Řopíky znamenaly? No, Řopík znamená, že to je lehká pevnostní opevnění z doby první republiky. A to slovo Řopík znamená, že to je zkratka z ředitelství opevňovacích prací. Ale odborně řečeno je to lehká pevnůstka vzor 37. A takových pevnůstek se na našem území na obranu proti fašistickému Německu postavilo necelých 10 tisíc. Jednak se stavěly na pohraničí a jednak na vnitrozemských příčkách. A toto je jeden z právě z těch skutečných historických objektů. Jsme v Roudnici nad Labem, tady je Řopík jeden nebo jich víc? No, bylo jich tady víc. Ono vlastně od Roudnice po Ohři jich bylo několik desítek. Ale na území protektorátu je německá branná moc a německá správa v době protektorátu ničila. Buď je vyhodili do vzduchu, anebo jako tento byl zavit betonem, aby se nedal použít proti německé armádě. Nicméně v pohraničí naopak zůstaly ty bungry otevřené a sloužily často k německému výcviku. Ono vlastně na našich pevnostech se Němci učili dobývat francouzskou maginotovou linii. Ty Řopíky měly nějakou standardní výbavu, byly stejně velké, nebo ne? Ano, byla to taková celá typová řada. Ono se jednak vybíralo podle konfigurace terénu, která stavba bude stát v tom kterém místě, a pak se ještě volil úhel střílen, aby ta linie, kterou Řopíky tvořily, se vzájemně dokázala pokrýt palbou. Jinak standardní posádkou bylo 6 nebo 7 mužů, konkrétně v tomto našem roudnickém jich bylo 6. Jak často chodíte do Řopíku? No, několikrát do roka. Podle zájmu veřejnosti, hlavně na důležité svátky, tím je míněno svátek svatého Václava 28. říjen, a pak v květnové dny. No a nebo jak příští týden nás čeká otevření, tak to je pro roudnické školy, abychom ukázali mladé generaci trošku něco živého dějepisu. Jak tady žili ti vojáci? No, posádka sem přišla už do vybaveného objektu. Přinesli si sem sebou svoje věci, přilby, pěchotní zbraně. Jinak objekt byl připravený k obraně, byla tady nějaká zásoba munice, byly tady základní věci jako lafety, různé střelecké lavice. No a vojáci tady byli jenom v boji. Nebylo to stanoviště pro nocování. Bydlelo se ve stanech, v přilehlých domech, jako tady v Roudnici, ale je to opravdu čistě bojové stanoviště. Kolik lidí se stará v současné době o Řopíky? Tak, nebo tady? My nejsme nějak velký závratní klub, máme hodně příznivců. Základní klub zhruba počítejte v řádu 10-11 osob. No a kromě tohoto roudnického Řopíku u Václava, to je jinak objekt číslo 16, se staráme ještě o další objekt, který je u katolického hřbitova, nebo u křesťanského hřbitova, a pak ještě o jeden objekt v Sazené. To je objekt ve Váze. Pardon, ve Váze. Ve Váze má jiná parta, my máme ve Míně, tak abych to správně uvedl, aby se kluci nezlobili. Kde jste sehnali to vybavení? Co se týká vybavení? Vybavení, výhoda toho je, že jednak se dochovala hodně věcí i v armádních skladech. Ono na jižní hranici, myšleno na hranici s Rakouskem a s Německem, sloužily podobné pevnůstky ještě do 90. let. Takže výbava v podobě lafet, v podobě zbraní, často ještě ve skladech armády. No a nebo taky máme fůru pamětníků, fůru kamarádů, a něco se najde po půdách, něco se najde opravdu od těch starých dědečků, kteří to nechávají si doma jako vzpomínky na své mládí, a když vidí partu nadšenců, tak často takové věci dostáváme darem, což si vážíme. Jak dlouho funguje ten roudnický Řopík aktualizovaný? Já si pamatuju ze svého mládí, že to bylo zavalenou hlínou, hráli jsme si na něm. No tak v podstatě po revoluci v 90. letech začala vznikat taková myšlenka na obnovu,
ale prakticky od konce 90. let a začátkem tohoto století už je z tohoto pevnostního objektu muzeum, které se postupně doplňuje. No a teď je opravdu v podobě, v jaké bylo na podzim v roce 1938 připraveno skutečně k akci. Dokonce jsme dohledali posádku, která tady skutečně sloužila. Takže známe jí jména a jejich rodinní příslušníci, jejich děti, vnuci sem chodí na návštěvu. Když jsme se zmiňovali o těch 90. letech, když jste sem přišli, jak to tady vypadalo? Bylo to zasypáno, byl tady, já nevím, co tady mohlo být? No tak v okolí, to bylo zarostlé křovím. Objekt byl zabetonovaný, stříleny byly zakryté betonovou vyzdívkou a v místě, jak stojíme, tak v podstatě až na 10 cm u stropu byla vrstva kamení betonu. To byl právě způsob německé branné moci, jak znehodnotit tyto pevnůstky, když je nevyhodili přímo rovnou do vzduchu. Takže výdřeva byla špatná, nebylo tady nic, opravdu ten beton se musel vylámat a musel se to znova vybavit do dnešní podoby. Vypadá to pěkně, půjdeme se podívat i zvenku. Ano. Dostali jsme se ven z bunkru, z hřopíku, ale jak jsem se dozvěděl před mnou chvilkou, staráte se nejen o tento hřopík, ale i o přilehlou kapli. Ano, to je z toho důvodu, že vlastně náš objekt zůstal stát díky dvěma důležitým komunikacím. Jednak je tady silnice a jednak tady je ještě polní cesta. Ale především je tady ta křesťanská kapelička a i tehdejší německá branná moc nechtěla provokovat obyvatelstvo, že by zničila výbuchem bunkru i právě církevní stavbu. Takže proto jsme se ujali této kaple, která byla poměrně ve špatném stavu, dostala novou střechu, dostala nové dveře. Takže to je další objekt, o který se tady staráme. Staráte se o to samozřejmě díky svému přičinění, ale potřebujete na to přece jenom nějaké peníze. Kde scháníte finance? Tak jednak z dobrovolného vstupného, pak z členských příspěvků, ale pochopitelně vychází nám leckdy vstříci město nebo městské muzeum. A v tomto případě Podřipské muzeum? Ano. A vlastně s Podřipským muzeem připravujeme dohromady akci pro školy příští týden v pátek 15. března a na to srdečně zvu i širší veřejnost. To otvíráte, předpokládám, když je to pro školy dopoledne. Ano, ano. Dopoledne po 9. hodině budou tady vlastně jednak instalovány zbraně, pochopitelně znehodnocené, a budou tady i příslušníci našeho klubu v dobových uniformách. A jaké máte zkušenosti třeba s těmi mladšími lidmi? Tak většinou ty, co sem přijdou. A ví, o co jde. Vědí, o co se jedná. Zase na druhou stranu, třeba ve školách, když děláme besedy, tak ne všichni vědí vlastně o historii příliš mnoho. A já myslím, že je zapotřebí to připomínat, protože je na co navazovat. A navíc, aby mladí lidé byli na co mít možnost hrdí, protože to je technická památka, která nejenom svědčí o umu našich lidí, ale i odhodování našich obyvatel bránit svoji zem. A jak vroubníci bránili? Dokdy? Víte? Přesně. No, posádka byla pochopitelně v době mobilizace aktivní, takže byl tento objekt obsazený. Pochopitelně po mnichovské dohodě byla armáda stažena zpět do kasáren postupně, takže k bojům tady nedošlo. Nicméně objekt byl připravený k bojové akci. Jsme před dalším artefaktem, zhruba ještě před rokem to tady nebylo. Co to je? No, ani to tady být nemohlo. On, tento artefakt vlastně se zrekonstruoval. A abych představil, o co se vlastně jedná. Je to pohraniční závoda, takzvaná IPEN závoda, protože vyráběla hradecká firma IPEN. No a je to speciální hraniční zařízení, které mělo zabránit vjezdu i tehdejší obrněné technice přes komunikaci na území našeho státu. Na hranicích se to právě stavilo na důležitých komunikacích a je to opravdu výkonná hraniční překážka. Byla obsluhována buď vojskem nebo finanční stráží. No a my jsme tento kus získali s takovou složitou rekonstrukcí. Ono v podstatě na našem území se jich moc nedochovalo. Ale my jsme se dohodli přes město s rakouským místním zastoupením nedaleko řeky Dyje. No a vlastně části tohoto zařízení byly jednak v Lužním lese,
a jednak přímo v samotné řece. No a z těch kusů, které se pracně vyzvedly, protože to byla zničená závoda, se sestavil jeden funkční exponát. Já jsem si přiznám, ještě naivně před časem myslel, že je to z plastu, ale jak do toho bouchám? Ne, je to opravdu silný pech a myslím si, že by to neprojevilo věc, které je obrněné vozidlo, i v dnešní době. Takže nejen na tohle se mohou těšit návštěvníci, kteří sem přijdou toho 15. března, nejen školy, ale i dospělí. No tak pro školy je hlavně dopolední program. Předpokládáme, že sem budou chodit v takovém té 10. hodiny, prostě dopoledne, v době výuky a odpoledne pak zveme srdečně i veřejnost, takže můžou se přijít podívat a budeme rádi. Budeme se těšit. Taky, děkuju.